Jo, ale hodil to ta. Říkali jste se někdy, že máte dokonalýho učitele či učitelku na tělocvik? Já teda jo, ale rozhodně takhle nikdy nevypadali. Vítejte dneska u dalšího videjka. Vendo, jak se těšíš, že nás bude učit tenhle ten učitel tělocvik? Počkej, já myslel, že to jsem já. Ježišmarja, ne, sice je pravda, že jako jsou tam některé podobnosti, ty chlupaté nohy či ruce, a trošku i ta hruď, no ale ten pupek, musím říct, máš ještě malej. Jak jakože některé podobnosti? Ti dám některé podobnosti. Některé podobnosti tam jako vidím dost podobný, jo? Nevze na to vrhnout, protože mě zajímá teda, co tam budem dělat a jak nás bude nahánět. Protože, pardon, to triko má asi o 10 čísel jako menší. Měl by si jít na nákup a jako některé části těla se mu zařezávají tam, kde by asi jako neměly být zařízlý. Jo, myslím třeba tady ty nohy a tak. No vypadá to nechuťácky, no nic. Jinak třídu máme, tyjo, celkem noble třídu máme. Jako docela pěkná, mně se tyhle ty sedačky vždycky líbily v Americe, jak vždycky mají takhle ty jednotný. A, jako nevím. Jo, ale mně to třeba přijde strašně malý prostor. Já potřebuji velký prostor okolo sebe. Což tohle by mi asi nevyhovovalo. Yeah. Jdem se na to vrhnout. A jinak se brala si spíš tělku? Oh, já jsem brala, můžu se ještě vrátit? No, asi už ne. Můžu se ještě vrátit, co děláš? Sakra. Škoda. A sbírat tady píšťalky. Děkuju, Vindu, že jsi mi to připomněl, protože já na to zapomněla. Kurňa. Doha, jinak ne, já tady mám Iris. Jo, ne, já tady mám... A few moments later. A nikoho neznám. Sorry, ale fakt vůbec nevím, kdo jste. Jo, a jinak prosím tě, počítaj se ti tady dole smrti, jo, tak dávej na to pozor. A jo, tady máte malou lepku, dobrá, budu se snažit mít méně smrtí než Venda. Všude tady jsou tví kámoši, čuč, tady jsou taky mám dva. Oh. Tady mám Vendali holka a druhou slečnu neznám. Já jsem prosím tě tady možná... uklouznul po nějakým, nebudu říkat po čem. To budou karbanátky. Jo. A po druhý, Vendo. To budou rozhodně karbanátky, než ne, dříve jsem znal všechny friendy a teďka jako moc si ty jako obličeje nezapamatovávám, takže... Já taky moc ne, protože hlavně to je nejhorší, že... Měli byste se snažit. Každý z má teď úplně totálně jiný skin vždycky a já když hraju vždycky nějaký takový ty tycoony, kde vlastně máš jako najímáš si ty svoje vlastní kamarády, no. Tak já vždycky si říkám, tak a kdo je teďko? Nevím. Vždycky to je špatný. Mě to štve, no. Měli byste to napravit, protože si myslím, že je to dost velká škoda, že vás takhle neznáme blíž, protože to si budeme většinou, když se lidi takhle víc ukazujou v těch videjkách, tak většinou pak přijdeme i na ty jména. To je pravda. Si vemte, kolik lidí jsme takhle dostali, řekněme, na výsluní, když budu počítat úplně od začátku, těch tam bylo těch lidí, ale třeba i Iris vlastně, když se to tak vezme. Nebo pravda. Vlastně i Radikala, ten se taky dostal takhle na výsluní. Třeba budete i jednou vy takový. A nebo ne. A nebo taky. To nesmíte být líní, že jo? No, jdeme. Sakra, jo, musím to otevřít. Píšťalku jsem se teda sebrala a měla bych mít 3. Jak se máš dostat k tady tý píšťalce? Pane, se k ní dostaneš až díl. No tak doufám, já ji chci. Na to já věřím. Já ji prostě... Jo, jak se k ní dostaneš díl? Mhm. No z té druhé větračky, co děláš? Jo, a jo, dobrý. Tu jsem neviděl. Ježišmarja, ty dej, můžeš skákat. A proč je to láva? Trampoška. Ježišmarja, počkej, to je tělocvik. A jo? Počkej si, tam pan učitel běhá, nevím co, ale běžel tam. Běží okružní běh. No, vypadalo to tak. Dívím se, že teda něco uběhnem. Já jsem chtěl říct, že to zrovna docela jako potřebuje, no. Je to taková, sakra, jak jsem vylez, taková upičí dráha vlastně to je. Já si nejsem jistý, jako jestli můžeš... Která to je, viď? Já nevím, jestli si můžeš vybrat jako jakýkoliv lano, nebo... Já. Tohle je pravý. Tohle je pravý. Všema... Nepravé lana, který by vás prostě neudrželi a co by vám řekl učitel? Zhubni. Zhubni, no to říká ten pravej přesně vždycky, tyjo. Čumtek tady běhá, a oh, bože, dobrý. No pozor, aby po nás jenom nezačal házet ty mičudy, co tam má. Jo, tak to nevím, ale to si myslím, že už by asi házel. No jako to je pravda, no ale bylo podle mě
On se tady rozlížel fakt, že jo, počkej, ale no. On se zastavil a začal se rozhližovat. Počkej, odkud my pak půjdeme, Stinek, tudy? Rozhližovat, co to je pak i za slovo? Už. Jdeme si pro píšťalku. Ty jsi mě tady viděla. Vždyť jsem ti ukázala já tu cestu. Ne, nic si mi neukázala. Já nevím, kdo tady před chvílí brečel, že nebude mít svoji píšťalku. Ty, určitě ty. Rozhodně ne. Škoda. A ty listy jsou tady hustý. Jsou hustý? Jo, to v celku, jo. Kam si prosím ti šla? Já jsem se vrátila, jestli tam náhodou nebyla píšťalka ještě na těch světlech. Jo takhle, abys náhodou od ní nepřišla, no jasně. Přesně tak. Abys měla po jednu navíc. Přesně tak. Já si myslím, že by to chtěl každý. A kolik máš prosím tě už smrtí? Ježi, on tady fakt po nás hází ty míče! To fakt? Jo, to má ta féra, to tady prostě po mě hází. No víš. Sice ze strany nějak divně, ale házel. Ze strany nějak divně, tady máme píšťalku. A jo! On asi měl být trošku na jiném místě teda, jo, ale hodil to ta. Ty kokso, tak co to bylo? On tě schodil? Oh! Co pak? Dobře. Co? On to hodil po mně, jednou. Tak jsem se dostala na začátek, tak jsem chtěla pokračovat. On to hodil po druhý a spadla jsem. Takže mám první smrt. Jete. Ale nevlastní vinou. Nemilé. Nevlastní vinou a teda nechápu. Tak já ten jsem musel trefit jako do zdi, bych řekla. No vypadá to na to, já nevím, Bětko, jestli doleva. Máš... Já se dopadat tady schválně. Já tady mám, že někam spadnu. Co tam máš ty? Taky, že spadnu. Tak schválně. A počkej, vylezeš... Ten je von? Tady jsou spajky, takže já jdu na tu druhou stranu. A nemáš tam píšťalku? Ne, je tam, jsou tam spajky. Já tady mám toho učitele v té... Máš tam učitele v té? Ventilačce. Ventilačce. Učitel ve ventilačce a čumí na mě. Ježiš, a jo, kámo, on se tam neprohrává, takže v klidu. Radši přes já doufám, jako. Asi budeme muset, co? Počkej, já nevím, když si říkám na jednu stranu, počkej, když přijdu sem? Nebo tady nějaký vítr. Bonus? Proč jo, tady jsou taky spajky, tak nic. No, nicméně, jaký kolik máš píšťalek? 5. Škoda. Já jsem myslel, že jestli bys mi náhodou neřekla, že jich máš o jednu navíc, když jsi tam byla, víš? Jo, to je mám jich 5. Ty jich máš taky 5. Jo. Takže, no ne, já mu věřím, že jich má 5. Neměl jsem kde jí sebrat. Pak se většinou stresuju a není to dobré. Ale proč tady si... svítí nějaký divný světla tady, taková ta červená nebo co to je? Nevím, ale všimni si toho, že nahoře jsme teprve v polovině a máme jich 5, takže to vychází. Jo, to je dobrý. Dobrý. Kam až jdeš, prosím tě? Já nevím, koukám už jít dál, že jo? Jo, koukáš, že se tam není náhodou píšťalka, co? Ne. Ale jo. Nic takový mě nenapadlo. Píšťalka tady tě. Není. Napadlo. Já to... Máš, že jsi už po druhé umřela? Teďka už poprvý svojí vinou. Jo? Jo. Poprvý svojí vinou. Já myslím, že po druhý. Ne. Kolikrát jsi umřel ty? Nulakrát. Sakra. Oh, bože, doufám, že tam bude ještě něco, u čeho bys mohl teda umřít, protože ne, to bylo fajn. No tak já jsem nečekala, že zrovna tohleto bude jde v tu chvíli, když já na to skočím. Kdo to měl tušit? Předpokládat to máš. Jo, no to určitě. Tady jdeme radši takhle víc doleva, tady to přeskočíme. Powerat, jednoduchým. Zas nás tamhle hledá. Zas nás, jo, tamhle vidím, no, aspoň, že teďka nic neháže, ty bago. No to nikdy nevíš, máš tam těch myčů docela dost. My, jo. Ty? Ano? Ne, rozhodně ne. Ne, já jsem teď spadl. Čím párkrát musíš umřít. Ne, nic takový, jo. To je ještě dlouhá. No tady v těch laserů je to takový trošičku problémíček, no, jakože... By... Co je? Tam jsem nemusel... Co? To jsem nemusel přeskočit, jako to nemám tak velkou hlavu, ne? Máš jí pěkně malou. No dobrý, no tak klidu, to nemají, tak teďka si jedna už mě nedožene s těma kilama, takže budu říkat, že jsem prostě lepším.
Rozhodně bych řekla. Jako lepší tím, že máš jako víc smrtí, jo? Rozhodně, ano. Mhm. Respektive vyhrávám od spoda. Kolik máš píštělek? 5. No, já už mám o jednu navíc. To je moje, tak to se vracím. Kdybyste řekl později, tak bych se asi zastavila. Ale vidíš, jak jsem na tebe hodnej? Teď si říkám, jak se to mám dostat. Tudy? Tudy? A, tudy? Jo, vidíš, no, jak jsem na tebe hodnej? Že děkuji, aspoň takže tím řeknu. Barem bys si ještě mohl teda aspoň tak 4x umřít. Ne. Na schvál a zároveň omylem. To zní dobře, ne? To mám tady zmáčknout, tohle mám zmáčknout a otevře si mi to. A jsme u pana profesora, teďka určitě pobížíme. Ježišmarja, čuš na ty jeho pazuchy. Čum na ten zadek, já jsem nikdy nepochopila u těch lidí, jak mají obří hrudník nebo ramena a žádný nohy a zadek. Jak běží? Do takového jako trojuhelníku, že to mají. Podívej, jak běží. To tělo. Jo, viděla jsem takovou z jedné strany, ale musí se nechat. Dobře, on tě fakt něco ube. Píšťalka, dobrý, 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 tak co? Píšťalka, jo. Bylo by, že jsme běželi s Vendou spolu. Jo, no, a já jsem viděl, jak jsi se podařil hned otočila. On se tam zastavil tak klidu, ne, on se tam zase. Prostě, že máte takhle jako do trojúhelníku ty těla, to je jako zajímavý, fascinující, počkej. Oni jsou, ne, on ještě tady. Oni jsou dvojčata, nebo co? No asi jo. Počkej, proč je tady hodně těch mičut? Mičut? Ne, ježišmarja, já jsem omylem. Nevím omylem proč. Omylem umřel? Omylem jsem asi stoupnul do té vody a ta mě zabila, no to nepochopíš. Mám 2 smrti. Dobrý, přibližuje se. Že jo? A kolik máš smrtí? 4, ne? Já mám 4, no. No ježišma, tak to ještě času. Jak jako času? To je kousí lidneček. Vůbec právě. Rozhodně ano. Rozhodně ano. Dobrý, dostali jsme se sem. Tady teda vykopneme tu. Venda je tamhle. Dobrý, tak. A běží dál. A teďka se dostáváme kam z té ventilečky. Nemám páru. Otevřeme ji. Jsme dole. To je divný místo, že tady nic není. A my poběžíme. Ne, už je to boss fight. Boss fight. Ale dík, máme mít ještě 7, mám ještě nám 3 zbývají. Tak jsme asi neviděli. Ne, skáče bezpěrem někam dolů. Ale počka, tady to můžete projít. To je divný, že si to tady můžete projít. Tak chceš si to dřív projít? No, tak jako já bych tvůrcem, tak tam někde schovám tu píšťalku. Ale nevidím tady teda vůbec nic, no, ale možná bych to viděl na to, že to obejdeme zezadu ještě. Jako taky je možný, že tam nic nebude, jo, ale co ne, kdyby? Nejde teda vůbec nic. Opravdu? Opravdu? Jdem dolů, jdem dolů, má skočit. Dobrá. Tadá! Ono nikdy neví, chtěla to ještě v post fight není, protože my na úplném konci ještě nejsme, no, spolně nahoře. No to vypadalo, že jo, jakoby jak to byla jako arena, ta kulatá a tak. Teď by mohla být nějaká píštělka tady někde, jo? By mohla být jo, to je pravda, jako při tom letu, volný pád, při volném pádu by mohla být. Ano. Nevadí, není, tady se dostáváme teda kam? Nevím, kde se nějaká laborka, nebo já nevím. Laborka. A jdeme dál. A tohle to tady svítí, jasný, odpadky, dobře, nic, jdeme dál. Odpadky svítěj? Odpadky svítěj, moje píšťalka. Teďka se musím trefit, minule jsem ji nevzala, mami. Máš píšťalku? Mám píšťalku. Já taky, mám 8. Sakra, mám taky 8. Sakrišeta, jída, dobrý. Jak to bylo, vyhni se klíči, vyhneš se míči. Ano, pokud víte, z čeho je tahle ta fráze, napište mi to do komentářů, protože jestli ne, tak lidi, tak skvělá komedie, já vám prozradím, je to komedie, ale fakt skvělá. A já mám takovej dojem, že se na to budu chtít podívat znova. Jo, mohli bychom si to pustit. Mohli, no. Vidím to tak, že vím, jaký bude mít program na večer. Ano, správně. Děkuji. Takže budu po tobě házet mičudy? Ne. A nebo klíče?
Ne, Venda má naštěstí špatnou mušku, takže je to v pohodě. No ty máš co říkat. I mě už se zhoršila taky velmi. A teda lidi, pěkně se stydím. Makina mi vždycky tohoto říká, vždycky, že máš tak hroznou mušku. A teď nedávno po mně něco házal a já. Co to prosím tě bylo? Máně, pak musíme nastolit míčové hry doma. Protože mám pak hroznou mušku a stydím se. Míčové hry? No má, bude míčové mít, jakože uděláme si míčový turnaj, že bude prostě jo. Na terč. Ty vogo, jo, beru, souhlasím. No, tak tohleto teďka, co tady provozujeme, jsme tady na těch raketách, tak teda je to celkem pěkně nudný, nebudu kecat. Ty můžeš i přes ně chodit, ale jo. Já. To jsem to si zkáš teď. Jinak je to nudný, no mě... Maky. Kolikáté to je smrt? Já to říkat nebudu. Pátá. Já to říkat nebudu. Šestá. Já to říkat nebudu. Ježišmarja, počkej. Tady no. Je... No tak to až to uvidíš. Tady máš normálně motivační video toho učitele, kde on, jak že 10 let jsem trénoval na tento den. A teď on tam dělá ty kliky, běhá tady. A že je prej ten nejhezčí, nejsilnější. Ježiši no, Krista. 10 let jsem trénoval. Aby se roky stal Balboa, normálně. Tím nejsilnějším učitelem na světě. Rozhodně. To je kravina. Řekl bych, že neudělá ani kotrmelec. A prej žádný dítě prej nebude skipovat jeho hodiny během prostě toho, co má mít to. Co je? Co je tak divný, jak on má fakt to motivační video a pak jo, jsem jí, to já, ten vyvolený. To je hrozný, jako. Dobrý, no, tak. O jo, on pojď háže, to je cool, proč my hrajeme to? Ježišmarja. Je to velmi lehký asi boss fight, protože už je za půlkou, teda respektive my ho máme za půlkou. Fakt se snaží, ale moc mu to nejde, no. Až uvidíš, jak ho zabiješ, tak no. Ježišmarja. Zatancujem si, jo. Jinak dobrý, to, tady vzadu taky mám svoje kamarády, což je hustý. Já taky, a nikdo nestám. A ne, mám Iris, mám konečně Iris. Tady mám Cookie, tady mám Barču, tamhle nevím, kdo je, protože je to otočený dozadu, tady mám tebe. Jo, já jsem tě tam asi neměla. A to je všechno, a tam je Nikki ještě, vím, a to je všechno, a co znám. A tady ještě nám možná někdo skáče, nevím. A my si jdeme teda pro vítězství, my už tam asi jako tady nemusíme chodit, nebo měli bychom se tam asi dostat. Škoda, že tady není na konci i Ježišmar, on tady leží. Je, tak někoho mám. Koho? Taky, to je můj starý skin. A tady je skoro můj takový zajímavý skin. Ježiši. Cool. Dobrý, no. Skáčem, jo, mohli jste si tady dělat teda, jakože jste to mohli vyhrát teda za nejlepší start. Samozřejmě si můžete dostat i na začátek a máme tady... nějakýho božklivýho ranáře, no to je hnus. A přiznám se, že nevím, kde je teda ta píšťalka poslední. A jo, pravda, my jsme zapomněli jednu píšťalku. Ale počkej, ty nemůžeš projít, tak nic, škoda. Tak to lidi taky nevím. A hledat jí nebudu. Pokud jste našli všech 10, tak mi to napište do komentářů, jestli jste teda něco dostali. Řekla bych, že budete dostávat asi badget, ale to bude asi všechno. Venda se taky protáhne. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.